No, tak dobrý den, já se jmenuji nějak jako Petr Červeň, jsem místňák. A tyhle ty kopečky tady znám, bych řekl, od svého útlého dětství. Jsou to Pískovcové hory, jak to nazval Marek Řeháček ve své knize, právě o těchto Pískovcových horách. A jako o tomto Pískovci bych chtěl říct pár slov, který už mě dlouho pálej a týká se to hlavně teda způsobu jištění na Pískovci a asi zřejmě i naštvat některé zastánce ortodoxních technik, které se při tomhle tom lezení používají, aniž by to mělo už dnes opodstatnění. Když někdo nadává třeba na určité lidi, že nejsou schopni se odpoutat od svých ortodoxních návyků a dávají někde třeba špatné kruhy, ať už z jakéhokoliv důvodu, špatná finanční situace, tak to vždycky bylo, to je taky hezký důvod. Nebo a já chci, aby to zase moc lidí tolik nelezlo, to je další z parádních důvodů. Ano, tak jako dobře, každý má tu filozofii nějakou jinou, ale je třeba se dotknout i věcí, které nejsou až tak subjektivního rázu, ale jsou ryze objektivní. A to je konkrétně třeba ovazování hodin a jejich používání pro jištění jako bodu postupového jištění a hrotů taky. Když někdo špatně zakládá smyčku jako úzel do spáry, do hnízda, nebo prostě svým způsobem si ovlivňuje pevnost jistícího bodu sám, pak se jedná o jeho vlastní nešikovnost a nebo šikovnost a záleží jenom na něm, jakým způsobem tu techniku toho svého vlastního zajištění ovládá. Ze spáry většinou nevytrhnete smyčku tak, že by se zbortily okolní stěny spáry nebo toho hnízda. To musí být už opravdu unikát. To, co předeslal třeba Bojsa ve svém dokumentu, jak Petr Prachtl jistí špatnýma kruhama na místech, kde už to není na místě, což je třeba skalák, tak stejně tak setrváváme jako lesci a celá tato komunita na určitých postupech, který už dávno doba překonala. Ale je to zbytečný, dostáváme se pak do sporu s ochráncema přírody, ale úplně zbytečně. Různé přímo orvané hroty nebo servané hodiny na cestách, kde už to není vůbec zapotřebí, tímhle způsobem se pořád montovat nějaký hodinkářství, když už nemáme tak hluboko do kapsy a vlastně borháky jsou, kruhy jsou. Já bych se zaměřil hlavně na to, že se mi nelíbí, že se ještě dneska pořád bere jako bod postupového jištění nějaký pofidérní hrot nebo hodiny naprasklý a vůbec se to neřeší. Hodiny navíc se ještě u toho probrušujou různě, protože jakmile do hodin strkáte nějakou smyčku a zase ji vyndáváte, tak pochopitelně dochází ke tření. Na měkkým materiálu potom dojde k opotřebení té skály. Asi bych si tady zbytečně, jak se říká, třepil hubu, kdybych vysvětloval tak lapidární věc. Pak pevnost toho materiálu, to už vůbec. Zase vrátím se u Bojsovi. Na jednu stranu skritizuje, že ano, měly by se používat tyhle ty kruhy, protože už nejsou poplatné, nebo protože ty jsou poplatné dnešní době a ne tomu, co bylo kdysi. Ale v tom samém dokumentu řekne, pak provazuje na Láďově cestě nějaký hodiny a řekne, ale to je jako kruh. Není to jako kruh. Když to nebude brát s nadhledem, nějaký blbec, dneska je spousta začátečníků, který zaprvé neumějí uvázat, to je jasný. Rozhodně to není srovnatelný s nějakým prvkem, který se tam dává a musí se dávat
sakra pozor, i jak se to tam dává. Hodiny a hroty jsou používané jako jasné jištění, který by mělo vydržet, nevydržet. Pokud budeme na to nahlížet způsobem, že by mělo vydržet, pak musí něco vydržet. A na tom pískovci to neplatí. Já třeba uvedu dívčí, jo, ve skaláku, je uváděna jako, nebo byla uváděna jako cesta, kde se metodicky předvádělo, jak se správně jistit. Co jsem slyšel, snad ty hodiny měl správně ten dotyčný lezec leskyně provázané a stejně se to urvalo. Prostě není to kruh. Hodiny nejsou kruh. Ani hrot není kruh. Ve vztahu k ochraně přírody, jestliže nás budou ochranáři pořád prudit za to, že jim tady ničíme skály, ať už jakýmkoliv způsobem, tak tohle je jedna z možností, jak se tomu vyhnout tím, že když teda je tady jasně daný tohleto jištění, tak se na to vyprdnu. A jasně, nejde to všude. Tím, někde by se zničila úplně specifičnost té cesty, jako třeba na Láďově cestě pod kruhem asi nikdo borhák nedodá. Ale pak jsou jiný věže, jiný cesty, kde právě tyhle ty prvky jsou frekventovaný především. Jsou frekventovaný lescema, kteří nejsou na té úrovni, jako když někdo vleze do Láďovy cesty nebo do jiných, do Chlapošrtů a do takových parád, kde prostě už jenom vstup do té stěny sebou přináší určitý lezecký a zkušenosti a nehrne se do toho každý z mnoha dalších ještě důvodů samozřejmě. No ale pak jsou cesty, které jsou primárně odjištěné tímhletím způsobem a tam je, myslím, zcela zbytečný hodiny a hroty používat i skrz frekvenci. A bylo by daleko lepší osadit tam pevné jištění, konkrétně říkám, kde se dobírá kruh, aby bylo jasně specifikováno, že u tohoto, na tomto místě je třeba dobrat, tam kruh je na místě, jinde bych dal borhák, protože zase z hlediska lezeckého je bezpečnější, lano karabinou prochází přirozenějším způsobem a z druhého jsou méně vidět, zejména jsou-li to ty zakalený borháky a nikdo nebude nadávat, že zesvítí tamhle ze skály, já nevím, řetěz kruhů. A zase jsme ve sporu, v kterým bychom nemuseli být. Ten borák je malý, je to skutečně schovaný pěkně, nikdo na nikoho to nemusí křičet a je to věc, kterou ochranáři nemůžou tolik napadat. Prostě. Když už se s nima máme o něčem handrkovat, tak ustupme aspoň z něčeho z té naší strany, stejně jako bychom očekávali od nich, že taky zaujmou rozumná stanoviska vůči některým svým požadavkům. No a udělejme aspoň tenhle ústupek. No. Je to prostě jasně vidět, když se ta cesta leze, tyhle hodiny se provazují, to každý to ví. Nevím, na co se tady hrajeme. Furt. Takhle to je, no. Já vím, že se to někomu třeba, že to je velká romantika dělat to takhle jako postoj, ale bohužel těch lidí ve skalách, zejména na těch frekventovaných cestách, je tolik už dneska, že to prostě, já to dokonce i chápu, ty ochránce té přírody, že pruděj pak jako. Když už jsme opustili ty skurvený krátký kruhy, no tak opustme i tuhle ortodoxii, prohoblovávat furt někde hodiny smyčkama, někde dokonce ty smyčky visej, no to je příšerný, jako když vy dolezete k hodinám, léta to tam je ovázaný, nikdo tomu nevěří, stejně se tam každý dá ještě nakonec svoji. A k čemu to vypadá? Tak proč? Pokud je to stanoviště, kruh, pokud je to bod postupového jištění, borhá, neničí se nic, nemůže se to tím pádem ani odlomit, ani ulomit. Z hlediska bezpečnosti jednoznačně vítězí tohleto
tenhle ten přístup přes ty atestované prvky. No a já myslím, že dál už se není moc o čem bavit. Když skloubíme ochranu přírody s ochranou vlastního zdraví, samozřejmě ponecháme některým cestám jejich specifičnost, dobře, ale tam, kde se prostě leze hodně a nějakým způsobem, nebo dost často a nějakým způsobem se ta záležitost ošetří, tak by se ošetřit měla. Prostředky na to už dneska jsou. Já neříkám všude nacpat borháky. Říkám, jistě jsou specifické cesty se specifickým způsobem lezení a jenom pro určité lidi, já to beru. Nemůžem nacpat celou populaci lezeckou úplně všude a k čemu by to vypadalo. To prostě musí tam být určitá selekce. Ale tam, kde ta selekce už jako odpadá a jsou to skutečně frekventované ať už úseky, anebo přímo celé cesty, tak zejména v oblastech hojně navštěvovaných, no to prostě proč pomíjet takovou důležitou věc, která už je dneska dosažitelná. Prostě, jako je jednak ochrana přírody, jednak ochrana lidského zdraví. Je to věc doby, která se posunula někam jinam a když už jsou někteří i třeba takový zarputilejší, ochotni si obout třeba moderní lezečky, nebo si vzít spárový rukavice, nebo se prostě vzít si sedák, když už nelezeme na konopných lanech, no tak je potřeba to taky dotáhnout do konce, si myslím. Jako hrát si tady na to jiným způsobem a tady na to jiným způsobem, to je trochu divný. Chtěl bych říct, v každém případě, aby se toho někdo nechytal z nějakých špatných stran, že tady nejde o dojišťování cest. Tady jde o přejištění cest na místech, kde už jistící body neodpovídají tomu, co by měli udržet prostě. A v soustažnosti s tou ochranou přírody. Protože na jednu stranu nám do těch skal chodí spoustu lidí. A na druhou stranu pro tu ochranu přírody musíme taky něco udělat. Aspoň v tomhle malým bodě. Jde o prd. Já Láďu Sokora chápu v jeho výrocích, že, jako, že nemůžu cestu schazovat tím, že z toho udělám ryze sportovní záležitost. To určitě ne, ale pak jsou tady cesty, které svým pojetím už žádnou sportovní ani morální hodnotu dneska moc nepředstavujou, ale míra rizik, jako když shrnu to, co jsem k tomu řekl, tam bývá dost vysoká a úplně zbytečně, jenom tím, že někdo ještě neusoudil, nebo že někdo dotyčný kompetentní dostatečně neposoudil a nerozhodl s definitivní platností, že takhle jistit teda už ne, tady, a konečně se tam teda něco udělá, aby byl klid.